Na jednom z nejchladnějších míst Slovenska pokračoval o uplynulém víkendu seriál Liqui Berg Cup svým dalším podnikem. Na trati v Nové Bystrici se sešla zhruba 60 jezdců, kteří to tentokrát neměli vůbec jednoduché. Po oba závodní dny byla až na světlé chvilky zatažená obloha a asfalt téměř neustále skrápěly proudy vody. Velmi rychlá trať se v tu chvíli stala také velmi nebezpečnou a v sobotu kvůli tomu byla zrušena druhá závodní jízda. Stalo se tak kvůli proudu vody přes silnici, který na několika místech nestíhala pobrat kanalizace. Hodnotily se tedy výsledky po první jízdě a ty byly následující. Absolutní 10. místo si ze sobotního závodu odvezl Jakub Trnka s normou M20F, kterého však potkali technické problémy se spojkou jeho prototypu a v neděli se už bohužel závodu neúčastnil. Jeho místo zastoupil Radek Krakovič s formulí Fix 09 RK. 9. příčku si po oba dny udržel Luboš Havlíček s Mitsubishi Lancerem Evo 8. Podobně jako Drahoslav Schubert, který skončil také po oba dny 8. V sobotu předvedl na mokré trati fantastický výsledek Radek Neveselý se Škodou Octavií, ale v nedělním tréninku havaroval, vážně poškodil svůj vůz a do závodních jízd už bohužel nenastoupil. Na jeho příčku spadl ze sobotního 5. místa Jirka Špalek s Mitsubishi Lancerem VRC 05. Absolutní 6. příčku získal v obou dnech Pavel Ullmann s velmi rychlým 8válcovým BMW M3 E36. Pomyslnou bramborovou medaili si v sobotu vyjel jezdec, který přesně před rokem přijel do Nové Bystrice testovat své nové závodní náčiní. Nebyl jim nikdo jiný než Dušan Nevěřil s normou M20 FC, od kterého se čekalo především překonání loňského traťového rekordu. To se mu vzhledem k počasí bohužel nepodařilo, ale i přesto neodjel domů s prázdnou. K tomu se ovšem ještě dostaneme. V neděli obsadil 4. místo Michal Novický s Reinhardem 032 F3. A to už se dostáváme k absolutní špičce, kterou na 3. místě uzavírá v sobotu Martin Zeman s Mitsubishi Lancerem Evo 6. V neděli však svými časy nestačil rychlejším formulovým jezdcům a musel se tak spokojit s 5. pozicí. Na bronzové příčce ho zastoupil Aleš Mlejnek, kterému se už podařilo přenést se přes technické problémy a výsledkem je krásné 3. místo absolutně. Po oba dny skončil druhý Marek Rybníček. Perličkou je to, že do každého dne startoval s jiným vozem. V sobotu se proháněl po kopci s Mitsubishi Eclipse Evo 650 a v neděli už ho diváci mohli vidět s otevřeným prototypem Norma M20F. Byla to právě ta norma, se kterou David Komárek vyhrál v sobotu absolutní pořadí. A je tady nedělní vítěz. Tím byl už zmíněný Dušan Nevěřil, který na převážně suché trati zajel bezkonkurenční časy a odvezl si tak zcela jasné vítězství. Jak se Dušanovi v Bystrici líbilo? Ten závodní víkend byl takový celkem rozporuplný vzhledem k počasí, které bylo velmi nestálé. Já jsem tady vlastně jak minulý rok přijel zkoušet různé možnosti nastavení auta, což se vlastně nepovedlo, až ta druhá závodní jízda byla nějaká taková trochu podle představ. Jinak to bylo takové vyvážení se nahoru, kdy prostě na tom mokru jsem nechtěl autu ublížit vzhledem k tomu, že odjíždíme na závody mistrovství Evropy do Slovinska. Na závěr krátké reportáže bychom vás rádi pozvali ke sledování magazínu z tohoto závodního víkendu v Nové Bystrici. Ten bude k vidění už tento pátek na webu LMBC.eu a následně v pondělí na programu Sport 5.